Takže já vás tečný zdravím dnešního prvního vlogu, já jsem Pekař a vítám vás na mém novém channelu. Strašně dlouho jsem přemýšlel o tom, kdybych měl nahrát nějaký vlog nebo tak něco. Chtěl jsem s tím začít už strašně dávno. Vlastně, když jsem zakládal channel Agrespolace, tak jsem s tím chtěl začít vlastně úplně hnedka, že bych točil na to vlogy. Ale nakonec jsem se rozhodl, že natočím nějakou novou hru, tak jsem začal točit Dark Orbita, natočí se nějaký tutoriál, nějaká voda tak dále. Ale vůbec jsem si nepomyslel, že to bude mít tak velký úspěch a že bych tímhle mohl vlastně ten channel úplně vlastně obsadit s tím Dark Orbitem. Takže byl jsem strašně rád za to, že jste mě v tom podporovali, že jste mi psali, že chcete další videa a tak dále. Měl jsem to strašně rád a na RTS Plus samozřejmě budu natáčet i dál. To se nějak nezmění. Budu ty videa, jako nevím, pokud by tam fakt jako byl nějaký nárůst odběratelů nebo plus minus takhle, nějak větší, tak samozřejmě se budu snažit ty videa natáčet častěji, protože dost mi tam psal, že kdybych natáčel videa častěji, že bych mohl mít více odběratů a tak dále. Já si samozřejmě souhlasím, že když ty videa budou jako častěji 3x, 4x do týdne, tak ty lidi se na to budou dívat furt a budou si říkat jako super, jako další video, takže na to se podívám, dám odběr a tak dále, myslím, že by to určitě bylo dobrý. A zase na druhou stranu myslíte, že když budu natáčet videa zase každý den třeba, tak vlastně ty lidi jsou zvyklí na to, že natáčím nějakým intervale a že prostě ty videa nevidí každý den. A když je budou vidět každý den, tak jako zase se jim to může zalíbit a budu ještě raději. A z druhé strany zase budu říct, no on natáčí každý den, mě už to nebaví, tak jako na kašlu na to vlastně odběr, půjdu někam jinam, mrknu na různý jiný videa, protože vlastně furt každý den si třeba můj hlas, nevím, jo, pozměl můj hlas, nebo prostě vidět to video z toho Dark Orbitu není úplně tak super, jako když máte třeba ho jednou za týden, že to je takový, že musíte čekat, těšíte se na to, až to vyjde a tak dále. Takže tohle je plus k tomu komentáři a ještě bych chtěl říct, že na RTS Plus nepřestanu točit, jak už jsem říkal, tam prostě to tam zůstane tak, jak to je, akorát, že tam nastane ta jedna změna, že budu mít nový channel a zde budu natáčet různý vlogy a tak dále a tak dále. Různý věci o Dark Orbitu, budeme se bavit o nějakým Dark Orbitu, o nějakých tématech a tak dále. Už mám trošku naplánovaný i nějaký téma různý. A k tomu ještě si tady pozvu třeba Iva někdy a tak dále, bude nějaký takový srandovní věci. Budeme dělat prostě sranda a tak dále. Samozřejmě, jak jste mohli vidět, je takovej trošku divnej ten Ivan, když jsme natáčeli naposledy. Teďka ten Dark Orbit, takže já doufám, že se vám to bude určitě líbit. Některý to video s ním. Jinak natáčím bohužel pozvu nějak, protože nemám kameru, takže to možná bude takový trošku divný a možná to bude takový, no nevím, no moje kamera má hodně špatný rozlišení na rozdíl od mého foťáku, takže budu nahrávat přes ten foťák a doufám, že to bude úplně v pohodě. Takže já myslím, že bych to měl pro dnešek ukončit. Já doufám, že u příštího vlogu už to bude trošku zabavnější. Tohle byla něco plus minus taková informačka o tom, co se na tomhle kanále bude dít, co se bude dít na RTS.cz a já myslím, že jsem to tak zhruba všechno řekl. Takže já se loučím u dalšího videa, který bude zítra. Mějte se, čau.